domov seniorů vyčlenil COVID patro. Bohumín dezinfikoval čekárny zastávek a opravy ve školách začaly dřív. Radní Bohumína navrhli kvůli koronaviru první škrty v letošním rozpočtu města. A v nových zprávách taky super rychlé lokomotivy. Pro zdravotníky štíty z 3D tiskáren, roušky z dílny seniorů nebo děti a jejich výroba kraslic. Vítám vás. Postupná rozvolňování mimořádných opatření, nicméně nouzový stav trvá. Česko má za sebou pátý týden doby koronavirové. Nadále platí, že nejohroženější skupinou jsou seniori. Právě jim proto krizový tým Bohumína věnuje velkou pozornost. Městské centrum sociálních služeb vytvořilo v domově Cesmína preventivní covid zónu. Počet nakažených koronavirem na území tzv. ORP Bohumínsko se za poslední týden mírně zvýšil. Do středy 8. dubna, kdy tým zasedal, hygienici potvrdili 9 případů. Na Karvinsku 87 a v kraji 481. Uzdravených bylo 7 pacientů. Dávají nám každý den ve 22 hodin z krajského štábu mapy, na kterých jsou informace a počty podle obcí a podle ORP, s tím, že zveřejňovat můžeme pouze ty mapy podle obce s rozšířenou působností, která u nás zahrnuje ještě Dolní Lutyni a Rychvalk. Tamto celkové číslo v tuto chvíli aktuální je 9 a není žádnou tajností, že 6 z nich je z Bohumína. Myslím si, že za chvilku tam bude přibývat číslo už uzdravených i z Bohumína. Nicméně jména těch nemocných nelze zveřejňovat. No, nelze je zveřejňovat zejména, protože my tam jména samozřejmě neznáme. My známe jenom ty počty z těch map a je to, myslím si, že i pro ty lidi dobře. K nejvíce sledovaným patří nemocnice, která do značné míry pečuje o starší lidi, a pak domovy seniorů. Například městská Cesmína má od března k dispozici takzvanou covid zónu pro uživatele, u kterých by bylo podezření na onemocnění koronavirem či byli na COVID-19 pozitivní. Centrum sociálních služeb Bohumín reagovalo na vládní opatření s tím, že bylo povinné vybudovat v prostorách domova pro seniory místo, které by bylo zcela oddělené od ostatních uživatelů. Jedná se o celé čtvrté patro, které jsme vybavili dostatečným množstvím ochranných pracovních prostředků, dezinfekčních prostředků. Myslím si, že máme vše zajištěné, že naše vedoucí domova, paní Katarín Mitopoulou, se o to zcela postarala. Domov seniorů Cesmína má kapacitu 58 míst. Většina klientů zůstává zde. Rodiny se o ně z různých důvodů nemohou starat. Zařízení brzy pomohou v dezinfekci, ozonové generátory. Přispěje nadace ČES. Na zakoupení 3 kusů ozonových generátorů jsou to čističe, které je možné využít pro dezinfekci právě obytných prostor. V Bohumíně se v tomto týdne objeví rouškomat. Ano, to je pravda. Centrum sociálních služeb Bohumín dodá roušky do rouškomatu, který bude umístěn v supermarketu Lidl. Občané si budou moci zakoupit roušky bezkontantním platebním stykem za 50 korun. Krizový tým probral i zápisy do mateřských škol. Budou podobné jako v případě prvňáčků, letos tedy zejména elektronicky, bez přítomnosti dětí a rodičů. V Bohumíně v termínu od 4. do 7. května. Podrobnosti mateřinky připravují, povíme o nich v příštích zprávách. Dva aktuálně nejrychlejší stroje Českých drah budou doma v Bohumíně. Národní dopravce nasazuje do běžného provozu lokomotivy Taurus. První jízdu stroj řady 1216 absolvoval s vlakem Eurocity na trati z Bohumína do Břeclavy. Po otevření hranic bude jezdit z Bohumína až do Vídně. Denně lokomotivy Taurus najedou v průměru asi 850 km. Dvojice mašin dosáhla při technicko-bezpečnostních zkouškách rychlosti 250, respektive 253 km za hodinu. Stroj 1216-903 je držitelem světového rekordu.
Padají pokuty za porušení vládního nařízení a nenošení roušek, ať už na veřejnosti nebo ve společných prostorách bytových domů. 10 bezrouškových případů předali strážníci právnímu odboru Bohumínské radnice. Lidem hrozí ve správním řízení pokuta až 20 000 korun. Přímo na místě mohou policisté okamžitě uložit sankci až 10 000 blokově. K přísnému postihu v Bohumíně zatím sáhli dvakrát. Občanům, kteří nad domluvou a upozorněním mávli rukou a vládní nařízení odmítali respektovat. Kontroly probíhají v celém kraji. Jen za první dubnový víkend policisté napočítali 323 porušení nařízení, ať už šlo o roušky nebo omezení volného pohybu. Když nejsou, tak si je vyrobíme. Dobrovolníci a domácí kutilové, ti, kteří mají 3D tiskárny, vyrábějí například nedostatkové ochranné štíty nejen pro pracovníky ve zdravotnictví. Vznikají rovněž v dílnách na Bohumínsku, jako v tomto případě. Tisk obruby jednoho štítu zabere přibližně 3,5 hodiny. Delší čas potřebuje příprava tiskových dat v počítači, podle kterých teprve tiskárna dokáže díl zhotovit. Kutilové a fandové do 3D tisku se sdružují ve skupině na sociálních sítích, která organizovaně zásobuje tuzemská zdravotnická zařízení. 30 takových štítů putovalo například do městské nemocnice ve Starém Bohumíně. Bohumín začíná kvůli dopadů opatření spjatých s koronavirem hledat úspory v letošním rozpočtu. Starosta města odhaduje výpadek v daňových příjmech minimálně na 60 milionů korun. Rovněž tento bod se dostal do programu v pořadí 28. jednání radních. Zasedali s rouškami na tváři a v bezpečné vzdálenosti od sebe. Program rady se do značné míry točil kolem koronaviru a opatření, která s ním souvisejí, a to i v případě výběrových řízení. Rada se zabývala blokem výběrových řízení, kde z takového dvojího pohledu na věc, jeden pohled je ten zastavovat život a snažit se poskytovat zakázky zejména stavebním firmám a jejich zaměstnancům. Na druhé straně cítíme, že budou velké výpadky v rozpočtu města, takže musíme začít i šetřit a proto některé zakázky bylo nutno pozastavit. Zateplování bytových domů v lokalitě na třídě Edvarda Beneše na poti základní školy. Tato akce se pouští, osvědčil se nám tam výběr dvou zhotovitelů, aby se v čase nedocházelo k prodlení s dokončováním těch zateplovaček. Celkově ta akce je asi za 17 milionů korun, budou to teda realizovat dva zhotovitele. Naopak jsme se rozhodli pozastavit výměnu oken v druhé etapě v základní škole Pudlov. Je to akce asi za 2,7 milionů korun. Naopak schválili jsme výběr zhotovitele na chodník na ulici Rychvalské ve Skřečoni, kde si myslíme, že chodník je užitečný, protože děti, až se vrátí do školy, budou po něm docházet. Rada taky rozhodla o tom, že vyhlásíme výběrové řízení na demolici kůlen a vykoupeného objektu v lokalitě Červené kolonie na okružní ulici, tak abychom to prostranství upravili předtím, než v dalších letech připravíme rekonstrukci Červených domů. Už teď je jisté, že výpadky v daňových příjmech budou a to se projeví v rozpočtu města. Ano, rada se zabývala poměrně rozsáhle rozpočtem města, protože zastupitelstvo teď nezasedalo v dubnu, či připravujeme velké úpravy na červnové zastupitelstvo s tím, že jsme uložili odborům, aby hledali úspory v provozních výdajích. Ti nám to předložili, rada toto vzala na vědomí, ale plus uložila další opatření směrem některým investicím a také opatření směrem k obchodním společnostem města, zejména Bosporu, taky ke K3 a Bohumínské nemocnici, kde samozřejmě ty výpadky budou rovněž velké. Z těch velkých investičních akcí určitě doporučíme zastupitelstvu, aby se odložila akce v lokalitě Petra Cingra, kde se připravovalo území pro 40 stavebních parcel. Dopady počítají také podnikatelé. Co ti, kteří podnikají v nebytových prostorách města, dostanou nějaké kompenzace? Rada města rozhodla, že u 59 provozoven, živnostníků a drobných podnikatelů, kterých se přímo dotkla opatření vlády a museli buď uzavřít zcela nebo omezit výrazně provoz, tak došlo k odpuštění dvouměsíčního nájmu a taky záloh na služby. U ostatních podnikatelů budeme posuzovat individuální žádosti, ale v některých případech není důvodem nájem neodpouštět.
A ještě bytová záležitost, ta se týká úprav zásad města pro uzavírání nájemních smluv. Ano, Rada města se zabývala podnětem občanů a po projednání bytové komise upravila zásady pro sjednávání nájemních smluv v bytech s tím, že u přechodu nájmu a u směn bytů nahradila současné průměrné licitované nájemné ve výši 88 korun vyhlašovaným nájemným ve výši 60 korun. Vaše město. Vaše zprávy. Od října jsme vám ještě blíž. Nalaďte si v televizi reportáže z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Přelaďte si. Klasická anténa, kanál 31, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Je to snadné. Kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. V listopadu končí vysílání na 59. kanálu DVB-T. Najděte si nás proto v nové síti. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 31. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Města a obce ve zvýšené míře dezinfikují veřejná místa s cílem snížit riziko nákazy koronavirem. Například společné prostory a kanceláře radnice v Bohumíně to podstupují několikrát denně. Zvýšená dezinfekce platí v obchodech, na vlakovém nádraží i dalších místech. Důkladnější očistu mají za sebou taky autobusové čekárny. Vodní lázeň, jaká se hned tak nevidí. Specializovaná firma si bere do parády čekárnu autobusové zastávky u Vrbického jezera. Projíždí tudy spoje do Ostravy. Autobusové zastávky se u nás v Bohumíně čistí dvakrát ročně. Momentálně probíhá to první čištění, je to na jaře, další pak proběhne v podzimním termínu. Snažíme se tyto zastávky očistit od běžných nečistot, jako je prach, pyl. V případě, že se na zastávkách nachází nějaké posprejování, tak se firma bude snažit odstranit i toto. Čím je tahle ta série na jaře jiná? V letošním roce vzhledem k té současné situaci jsme se rozhodli přistoupit i k ošetření dezinfekčním roztokem. Toto očištění bude provedeno u všech 32 zastávek. Navíc jsme se rozhodli, že tuto dezinfekci provedeme i u zastávek, které nejsou v majetku města, jsou majetkem soukromého vlastníka, ale i tak jsme se rozhodli tuto dezinfekci provést navíc. Bohumín vlastní 32 skleněných autobusových čekáren. Jedno jejich hloubkové očištění stojí dohromady něco přes 60 tisíc korun. Aktuální dezinfekce speciálním přípravkem 42 prosklených přístřešků, včetně 30 městských, stála dalších skoro 14 tisíc. Bereme to spíš jako takovou prevenci, jako takové podpůrné gesto v této situaci, ale samozřejmě neznamená to, že by lidé neměli dál používat ochranné pomůcky, to znamená roušky, rukavice, ať už jednorázové či textilní. Takže opravdu jedná se spíše o takovou jednorázovou dezinfekci. O jejím pravidelném opakování se zatím neuvažuje. Radniční odbor životního prostředí a služeb bude situaci sledovat. Z pohledu nového koronaviru jsou nejvíc ohroženou skupinou. To ale neznamená, že by seniori v Bohumíně jen seděli u televize se založenýma rukama. Členky místního senior klubu usedly ke strojům a šijí roušky. Mají jich na kontě více jak 1500. Zapojili se na 20 babiček a zhruba stejný počet dobrovolníků jim pomáhá. Na snímcích vidíme při práci Marii Graběcovou, Marii Sajtlovou a Jindřišku Šrutkovou. Poslední jmenovaná patří mezi šičkami senior klubu k rekordmankám. Denně zvládne zhotovit až 50 ústenek. Dodnes jich ušila přes 900. Každá najde uplatnění a pomáhá. Roušky putují do domovů důchodců, sociálních služeb i na další místa. Výrobky z dílny seniorů se pravidelně objevují také na rouškovníku. Ten každý všední den po 10. hodině nabízí před Centrem sociálních služeb ústenky zájemcům zdarma. Nájemní smlouvy v době nouzového stavu město neprodlužuje, platí výjimečně i po ukončení termínu platnosti.
Jejich obnovení proběhne až po skončení vládních opatření. Všechny nájemce, kterých se to týká, k podpisu nových smluv vyzve správa domů. Výjimka neplatí pro ty, kteří dostali výpověď z nájmu. Radniční odbor zároveň připomíná, že jeho pokladna teď nepřijímá hotovost. Platit lze pouze kartou nebo, a to nejlépe, převodem z účtu. Variabilní symbol najdete na evidenčním listě bytu. Případně pro něj využijte kombinaci čísla popisného domu a čísla bytu. Bohumín prvním místem, kde zkušebně použili speciální nanonástřik proti virům a bakteriím ve vlacích. Možná technologii budoucnosti. Pilotní projekt spustil Moravskoslezský kraj ve spolupráci s partnery. Jde o inovativní technologii s obsahem nanočástic. Funguje na principu fotokatalýzy a dokáže s okamžitou účinností minimálně po dobu 3 let eliminovat rizika přenosu infekčních nákaz. Ukazují testy. Kraj vytipoval k testování prvních 10 vlakových souprav. Zdravotní ústav Ostrava bude po dobu 1 roku efekt vyhodnocovat. Už měsíc školy zejí prázdnotou. Uzavřela je opatření spojená s tažením proti koronaviru. Ne všude je ale ticho. Ve 2 základních školách v Bohumíně jsou teď místo žáků, stavební dělníci a instalatéři. Město narychlo přeorganizovalo plán a spustilo některé z investičních akcí chystaných původně na letní prázdniny. Základní škola v ulici Československé armády v Novém Bohumíně. Za běžných okolností sem dochází skoro 500 žáků. Co do počtu dětí patří v Bohumíně k největším a dost možná i rozlohou. Školu tvoří sestava pavilonu typických pro 70. a 80. léta. V jednom z nich teď mají napilno dělníci. Dochází postupně každým rokem k výměně sociálního zázemí na jednotlivých pavilonech v naší škole. Vlastně je tohleto poslední etapa, kdy už máme nové sociální zázemí na prvním stupni, druhém stupni a tady tohle je poslední pavilon, kde ještě tahleta etapa neproběhla. Jaké práce jsou na seznamu? Takže v současné době probíhají bourací práce, a postupně, jak tahle etapa skončí, tak se potom bude dělat nové toalety, nové kachličky a nové dveře. My jsme po debatě s řediteli škol sáhli k tomu, že v některých školách, protože víme, že ta výuka ještě nějakou dobu nebude probíhat, tak jsme se rozhodli spustit ty opravy a investice, které už jsme měli dlouhodobě vysoutěženy. Plánovány byly sice na prázdninový provoz, ale vzhledem k tomu, že ve školách momentálně nikdo není, tak už začaly ty stavební práce, které by normálně probíhaly až v prázdninách. Aktuální etapa odstartovala v pondělí 30. března bouracími pracemi. Dělníci mají na komplexní rekonstrukci přibližně 4 týdny. Investice přijde Bohumín na 910 tisíc korun. Sociální zázemí nebylo úplně v dobrém stavu a proto jsme se rozhodli už právě před 3 lety to postupně obnovovat, tak aby to odpovídalo standardům dnešní doby. Na podzim roku 2016 Bohumín v pilotním projektu vyzkoušel takzvané rekuperační větrací jednotky. První 4 otestovala základní škola na třídě doktora Edvarda Beneše. Časem přibyly další. Tady i v základní škole v Bezručově ulici u Železáren. Rekuperační jednotky se začaly budovat v Bohumíně ve školách, které měly problémy s větráním, zejména kvůli toho, že se nacházejí vedle rušných ulic nebo křižovatek. Po pozitivních zpětných vazbách od učitelů, že v těch třídách se velmi dobře pracuje i přesto, že nemusí mít ať už v těch zimních měsících, kdy je chladno a smog, a nebo v těch letních měsících, kdy zase slyší ten velký ruch otevřená okna, tak jsme sáhli k tomu, že dovybavujeme i další školy. Logicky přišla na řadu základní škola ve Skřečoni, kde také ten ruch z nedaleké ulice 1. máje je poměrně velký, takže tam budou instalovány rekuperační jednotky. A věříme tomu, že ta výuka tam bude probíhat zase standardně a lépe, než to bylo v minulosti. Instalace zatím 4 větracích jednotek s rekuperací tepla do vybraných tříd základní školy ve Skřečoni proběhne do konce dubna. Bohumín investuje 1 milion 100 tisíc korun. Navzdory koronaviru tradice zůstává. Symbolem svátku jara jsou kraslice.
Do výroby tradičních velikonočních ozdob se s odvahou pouštějí ti nejmenší. Pětiletá Téa s asistencí táty použila klasickou barvu na vajíčka a legendární samolepky. V malou tvůrčí dílnu se změnil taky pokojíček čtyřleté Aničky, kterou výtvarné aktivity nesmírně baví. Vytvořit si vlastní hravé kraslice bylo pro ní velkou výzvou, které se zhostila na jedničku. Tady je ukázka prací bohumínských školáků z výtvarného kroužku Šikovná ručka a sdružiny školy na třídě doktora Edvarda Beneše. Nejen jejich kraslice, ale i jarní dekorace do bytu jsou inspirací, ať už jde o výrobky z papíru nebo jiných přírodních materiálů. A ještě letošní úroda kraslic divačky Olgy použila rovnou několik výtvarných technik. Jak je vidět, jedna kraslice hezčí než druhá. Po zimní přestávce Bohumín odstartoval novou sezónu odvozu bioodpadu ze zahrádek. Technické služby ho budou svážet každý sudý týden až do konce listopadu. Čtvrtky jsou vyhrazeny novému a starému Bohumínu, Šunichlu, Pudlovu a Vrbici. Pátky z Křečoninové Vsi a Záblatí. Aktuálně službu využívá na 1350 domácností. Většina z nich platí jen symbolický poplatek 150 korun, protože podporují městskou kampaň nazvanou Chovám se ekologicky. V čestném prohlášení se zavazují k ekologickému vytápění, třídění odpadu či napojení na kanalizaci. Vloni popeláři svezli ze zahrádek od rodinných domků a chat 747 tun zeleně. To je meziročně o 17 tun více. Až půjdete městem, dobře se dívejte, třeba na ně narazíte. Kameny a kamínky v tak trochu jiném provedení příležitostně pokládá na různá místa seniorka Helena z Nového Bohumína. Dny, kdy je v Česku omezen volný pohyb, si krátí s krášlováním nerostů. K výtvarné technice zvané lidově kamínkování potřebujete akrylové barvy, k dokreslení tenký centrofix a k přelakování bezbarvý lak. Seniorka se inspirovala na sociálních sítích, kde nápadu fandí přes 650 tisíc lidí. Na zadní stranu putovních kamenů autoři píší poštovní směrovací číslo. Díky tomu lze na internetu dohledat jeho cestování. Nálezci si kamínky fotí a zpravidla dál umisťují na jiné místo. Zvířecí útulky se potýkají s výpadkem financí. Mnohé z nich se totiž účastní umisťovacích výstav, které jsou v době mimořádných opatření zrušené. O část peněz, mimo jiné klačbě nalezenců, kvůli tomu přišel třeba kočičí mini útulek v Pudlově. Dárci mohou pomoci pravidelným příspěvkem jako tzv. Stovkař. Nabídku dnešního dílu rubriky Chceme domů připravila Miroslava Kocurová. I teď je možné si kočku nebo kocoura adoptovat. O nový domov usiluje Terka, kastrovaná kočka. Hravá, milá, zpočátku trochu nedůvěřivá. S ohledem na prvotní bojácnost jí bude víc vyhovovat klidnější byt. S ostatními kočkami nemá problém. Ukecaným a zvědavým je Vašík. Kastrovaný, očkovaný kocour se potýká s poškozeným trávením a proto vyžaduje upravenou stravu. Vaší péči odmění věrností. Rád si hoví na klíně a vždy se ochotně přitulí. A dnes ještě jeden adept na nový domov. Tento starší kocour dostal příznačné jméno Chlupáč. Mazlivý, ale dominantní tvoreček je po operaci očního vředu. Nicméně už se vše zahojilo a teď kocour vyhlíží trpělivé chovatele, kteří ho budou rozmazlovat. Chlupáč je kastrovaný a očkovaný. A ještě dva pozdravy z nového domova. Pohodlí a pozornost si užívá kočka Mia, dnes spokojená a aktivní kočičí dáma. Mimochodem taky výborná lovkyně, když zrovna nespí. Půl roku s novými chovateli nedávno oslavil Benji. I jemu se daří skvěle. Dárci pomáhají různě, třeba pravidelnou stovkou měsíčně, příspěvkem na veterinární péči, krmivo a vybavení. Podrobnosti najdete na sociálním profilu útulku. Depozit má transparentní účet.
Sledujeme dění v Bohumíně. Aktuální informace nabízíme každý den. Novinky zveřejňujeme online v informační liště, ve vysílání v síti kabelových operátorů. Sledujte sociální profily naší televize a města, Facebook a Instagram. Radnice zveřejňuje zprávy také na webu bohumin.cz a rozesílá je službou e-info. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Sběrný dvůr odpadu v areálu BM servisu v Koperníkově ulici má o Velikonocích zavřeno, tedy do pondělí 13. dubna včetně. A ještě aktuálně z kina. Nové filmy můžete nyní sledovat online po internetu. Mrkněte na k3bohumin.cz. Po zprávách mají pro vás vzkaz herečky Míša Maurerová a Jitka Schneiderová. Podporují kampaň hasičů nazvanou Jsme v tom spolu. Ode mě je to všechno. Díky za pozornost a brzy na viděnou. Mít vlastní talk show je snem mnoha herců a také moderátorů. A takový sen si splnil Lukáš Šebesta, kterého v Bohumíně dobře známe. A dnes je Lukáš mým hostem ve studiu B. Ahoj, Lukáši. Ahoj. Ty jsi vlastně nadělal tak trochu předčasný vánoční dárek pod stromeček. Jak to všechno vzniklo? Nadělal jsem si vlastní talk show. Už jsem o tom uvažoval asi 2 roky a pořád jsem nevěděl, jak to pojmout. A tak ve mně 2 roky zrál vlastně ten nápad, jak to bude vypadat. No a tím, že se blížily Vánoce, tak jsem si říkal, že bych si pozval zajímavé hosty, se kterými bych si před těma Vánocema chtěl popovídat. No a taky jsme to spojili s dobročinností, protože to bylo taky před Vánocema. No a tak vlastně vznikl ten nápad a sešli jsme se všichni v kině a myslím si, že to nakonec dobře dopadlo všechno. My jsme tě doposud znali v Bohumíně hlavně jako herce. Teď tedy nová role, moderátor improvizační talk show. Když se podívám na všechno party, zatím se skrývá strašná spousta práce, příprav a tak dál. Třeba i shánění hostů a takzvané ukecávání hostů. Jak vznikala tvoje improvizační talk show? Tak samozřejmě základem jsou dobrý hosté. A naštěstí teda všichni ti, kteří mě napadli úplně v tom prvopočátku, než se to vůbec začalo plánovat, kdy to bude a tak naštěstí všichni přijali moje pozvání, až teda na jednoho, ale ten přijde určitě příště do druhého dílu, bude-li. A to vlastně byl pro mě i takový křest ohněm, protože tohle je úplně něco jiného než práce v divadle. V divadle se třeba 3 měsíce zkouší a pak jdete na jeviště a znáš ten scénář i pospátku z paměti. Když to tady jsem měl vlastně jenom okruh otázek a témat, na které bych se s těmi hosty chtěl bavit, ten jsem jim 3 dny předtím poslal. No a potom se šlo na jeviště a děj se vůle boží. A tady si to prostě nedalo se připravit scénář slovo od slova. Že? Kdo tedy přijal tvé pozvání a jestli třeba pátrali potom, na co se jich budeš ptát, protože šli v Bohumíně do něčeho neznámého, zatím nepopsaného listu? Moje pozvání přijali Bára Kachlová, Martin Kachel, oba tedy členové Janáčkovy filharmonie Ostrava. Potom přijala pozvání moje drahá kolegyně z Ostravského divadla Sympatie Luďka Foretková. No a můj dobrý dlouholetý kamarád Honza Kuchař, který je taky klavírista a vlastně hraje s náma v divadle Sympatie. Já bych nevěřil, Lukáši, že se dá 10 minut v rámci improvizační show mluvit o bramborovém salátu, když už bylo téma těch Vánoc. Ono to jde a bylo to velmi vtipné. Jde to, tak každá rodina má jiný recept, každá rodina tam dává něco jiného, každá rodina má ten recept zaručený, takže než si navzájem nadiktujou ty recepty a porovnají, co tam kdo dává, jak by to mohlo chutnat, no tak to vyjde třeba i na 10 minut. Ale mně to ani tak ani nepřišlo, že to bylo 10 minut. Na jevišti ten čas plyne úplně jinak a asi rychleji, protože předtím, než jsme vůbec začali a než jsem šel na to jeviště, tak jsem se modlil, aby jsme dali dohromady aspoň hodinu. No a když jsem se potom, když to začalo asi za 10 minut, podíval na hodiny, tak bylo 8 pryč. Takže
Naštěstí dopadlo to dobře, naštěstí si myslím, že jsme byli dlouzí tak akorát, aniž by to už potom někoho začalo nudit. Ne, my jsme to letos vymysleli úplně jinak, letos nebude vánoční večírek, protože nějak nebyl volný termín, ale bude novoroční večírek. Takže tím pádem se dojí zbytky. Bramborového salátu bude mít každý do řízku taky, takže tohle už dělá. Cukrový taky většinou. No. Herec, moderátor a po tvém pořadu také zpěvák. Protože ty jsi už zpíval v divadle, ale tentokrát to bylo trochu jiné. Ty jsi tam střihl duet z filmu Kdyby tisíc klarinetů. To byl part Valdemara Matušky. Jestli se můžu nazývat zpěvákem, to nevím. To bych si zatím asi ještě netroufnul úplně. Protože mě zpívání strašně moc baví. Otázka je, jestli to baví ty lidi kolem, kteří mě poslouchají, to už nevím, to už se ke mně málo kdy donese, ale spíš to mám tak, že každou písničku, kterou mám třeba v divadle, nebo tak musím hodně dlouho trénovat a pilovat. Řeknu ano, tak tiše zašeptá. Kdybyste pořád sejala a nevydala hlásku, a to se přece nedělá, a já vás varuju. Tak abyste to věděla, tak já vám vyznám lásku, tak abyste to věděla, tak já vás miluju. Divadlo jako takové tě, Lukáši, pořád stále baví? Stále. Stále baví a stále jsem v něm rád. Jak ses dostal k divadlu? Jak se tak člověk jako nachomítne u toho, že najednou se stane členem souboru a vydrží tam ne jednu sezónu, ale řadu sezon, podobně jako je to v tvém případě v rámci spolku Boban v Bohumíně? No, bylo to úplně asi je to osud. Já už snad někdy na základní škole jsem říkal, ale to jsem tenkrát ještě nevěděl asi, že to myslím vážně, protože když se nás ptali, jako čím bych kdo chtěl být a tak já jsem vždycky tak z legrace říkal, že já půjdu asi k divadlu. A potom plynul čas a moje maminka začala pracovat tady v Bohumínské lékárně a já jsem tady začal chodit na střední školu. No a maminka se v jedné kolegyni právě v práci zmínila, že teda ten Lukáš pořád něco jakože tak doma blbne před tím zrcadlem a tak a pořád si něco vymýšlí a předvádí Vlastu Buriana. No a ona právě, ta její kolegyňka Marcelka Knotová, která je teď moje kolegyně v Bobanu, tak říkala, no ale tak my tady máme ochotnické divadlo, tak ho k nám pošli. Ať se přijde podívat, třeba ho to zaujme, třeba ho to chytne. Tak jsem přišel na zkoušku, to se tenkrát byla snad první čtená zkouška, hra Dvě Maričky a neptajemství jedné noci, taková pohádka pro dospělé. Tam jsem dostal hned roli kouzelného poustevníka, který zamíchá celým dějem. Tak jsem se jí nějakým způsobem ujal, zhostil. No a od té doby už to jede a pokračuje to už 10 let. Nejen Bohumínský ochotnický spolek Boban, ale taky Ostravské divadlo Sympatie, tam také působíš. Jaké příležitosti tobě jako ochotnickému herci nabízejí? Tak je to jednak to, že hraju častěji s nimi, protože nemáme stálou scénu, tak jezdíme po městech českých, moravských a slezských. A takže je to taková poznávačka, že vlastně s tím, že někde hrajem, což je fajn, tak mám spojeno i to, že strašně rád řídím a cestuju a tak, takže mě baví vždycky už jenom ta cesta tam a zpátky, jo, a ještě někde člověk pozná nové město, nový kraj, nové lidi. Jsou role či postavy, které tak jakože projdou tím životem a ano, ok, zahrál jsem si je, ale pak jsou postavy, na které se asi nezapomíná. Máš takové? Mám takové. A což jsem se divil, právě jak jsi mluvil o těch postavách, které projdou a člověk si na ně nevzpomene, tak fakt mám i takové, na které už si skoro ani nepamatuju, že jsem vůbec někdy dělal. Ale ty, na které vzpomínám, tak to je třeba tak samozřejmě ta první role toho kouzelného poustevníka, což jsem vlastně poprvé v životě stál na jevišti. Potom to je třeba role Jarka Metelky z Rychlých šípů z Bobanu. A taky je to role pana Fouska v muzikálu Slaměný klobouk. A tam právě, když jsme se bavili o těch písničkách, tak tím, že Slaměný klobouk byl muzikál a já jsem tam hrál toho pana Fouska, který teda je ten, co se chce oženit z vypočítavosti a
Já jsem tam měl jenom jeden duet. Já jsem si říkal to, jestli to není jako málo. Málo. A tak mě prostě napadlo, z hůry přišlo mi to najednou, řekl, tak si něco napiš. Tak jsem si napsal text, který se jakoby vztahoval i k té mé postavě, kterou hraju. A s malou dušičkou jsem to poslal Otovi Maňákovi, který je můj kamarád, je takový kulturní guru a s ním probíráme tu kulturu vždycky úplně až jako dopodrobná a strašně důležitě. A tak jsem mu poslal ten můj text, jestli by to nešlo zhudebnit. No a on to je napsal, že jo, a zhudebnil to, no a tak z toho vznikla skoro úvodní písnička té hry Bon Vivant, Fláma a hříšník. Tobě jdou výborně role komické a stejně dobře ti šla role vážnější. Konkrétně ve hře Válka vypukne po přestávce. To byl mimořádný divadelní počin 70. let. Byl to herecký koncert Josefa Vinkláře. Byl to mimořádný počin 70. let, divadelní tedy, a byl to další mimořádný divadelní počin Bobanu. Protože od Bobanu lidi čekají komedie a teď najednou takováhle facka. Ale taky, já jsem tu hru, když jsem ji viděl poprvé, samozřejmě ze záznamu, ne v 70. letech, ale ze záznamu jsem ji viděl poprvé, tak jsem vydechnul až na konci a říkal jsem si, tak to je nářez. No potom jsem ji viděl podruhé, zase se to opakovalo, neskrátím to, viděl jsem ji asi 10krát tu hru, samozřejmě s odstupem času, jo, během, já nevím, třeba těch toho roku a půl nebo dvou let, kdy to ve mně zrálo. A s každým tím zhlédnutím jsem si jako začal víc uvažovat, jestli by to jako se dalo převést i na ten Boban a jestli by se to dalo, a hlavně jako, jestli já mám na to zvládnout tu roli, kterou tam tenkrát hrál pan Vinklář. No a zase jak jinak, poslal jsem to Otovi Maňákovi, zeptal jsem se, jestli si myslí, že by to šlo. Tak jsme potom, on mi napsal tady, že můžeme to zkusit, tak jsme nenápadně zkusili nějaké monology, které v té hře mám. No, řekli jsme si, že to teda riskneme, že do toho půjdeme. Udělali jsme herecké obsazení, vybrali jsme si lidi podle jakoby typů, které nám pasovaly k těm postavám, které jsou v té hře. No a každý, koho jsme oslovili, tak se toho zhostil, myslím si, na výbornou. Co chystáte v divadle dál? Kde tě můžeme aktuálně vidět? A nebo co bude v té letošní sezóně roku 2020? Tak my 31. ledna hned hrajeme s Bobanem reprízu hry Babička v trenkách. To jedeme taky na zájezd. Budeme hrát v Žabni. Potom v březnu se chystáme na přehlídku amatérských divadel na ostravské Buchary, které budou v Michalkovicích. A tam teda budeme se hrou Válka vypukne po přestávce. No a potom určitě něco taky chystá divadlo Sympatie. Zase mě čekají nějaké představení, ať už právě večerní, kde hraju v muzikálu o Ljubě Hermanové Žena, která ví. No a taky hraju hlavně v pohádkách pro děti. Rok 2020 možná bude pro tebe ve znamení pokračování tvé improvizační talk show. To se vracím na úplný začátek. Lukáši, existuje nějaká osobnost, možná už i nežijící? Kdyby to šlo, že bys ji pozval do své talk show? A pokud ano, tak na co bys se třeba zeptal? No takových je. I z těch nežijících takových je spoustu, které bych si rád pozval. Ale já si myslím, že hlavně tady by to měli být lidi, kteří mají co říct, kteří mají smysl pro humor a hlavně tady budou mít čas přijít. Tak já ti přeji, aby ten čas měli, aby měli chuť přijít, aby měli chuť podělit se třeba o své životní zážitky s těmi ostatními, kteří usednou v sále možná bohumínského kina či někde jinde. Děkuju. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa. Naschledanou. Cyklista jako plnohodnotný účastník silničního provozu se při své jízdě pohybuje v mnoha prostředích. Zejména ve městě je nutné, aby uplatnil veškeré své dovednosti a znalosti. Naopak je třeba minimalizovat počet rizikových situací.
častým proviněním cyklistů je nesprávné znamení o změně směru jízdy. Při vybočování ze směru své jízdy dávají znamení pozdě. Tím ohrožují řidiče jedoucí za nimi a hlavně sebe. Správně bychom měli znamení o změně směru dávat v dostatečném předstihu před tím, než se rozhodneme odbočit. Nezbytné je také ohlédnutí, zda nás již někdo nepředjíždí a hlavně v průběhu zatáčení se plně věnujeme řízení a vyhýbáme se případným překážkám. Dalším nešvarem, hraničící s hazardováním, je jízda cyklisty po kruhovém objezdu v protisměru. Jízdní kolo nás neopravňuje ke zkracování si cesty takovýmto způsobem. Kruhová křižovatka je pro některé cyklisty novinkou. Pamatujme na to, že jízda po ní je proti směru hodinových ručiček. Počínáme si tedy stejně jako ostatní účastníci silničního provozu. Jízda po chodníku a kličkování mezi chodci. Velice častý jev, zejména v centrech měst. Zatímco chodec se pohybuje po chodníku a na silnici pouze tam, kde chodník není, cyklista musí po chodníku bicykl pouze vést. Stejné pravidlo platí, pokud cyklista použije přechod pro chodce. Snížená ovladatelnost bicyklu hrozí zejména při jízdě takzvaně bez držení, s nákupními taškami na řídítkách nebo při venčení našeho čtyřnohého miláčka. Ve všech těchto případech je riziko pádu a zranění velmi vysoké. Nebudeme si namlouvat, že řada z nás neodolá tomu pokušení a před jízdou zažene žízeň zlatavým mokem, a to rozhodně není správně. Staneme-li se v takovém případě jako cyklista účastníkem nezaviněné dopravní nehody, tak nepřímo nahráváme do karet třeba i motorizovanému šílenci. Cyklista je totiž řidičem nemotorového vozidla a zákon zakazuje řidičům požívat alkoholické nápoje před a v průběhu jízdy. Při policejní kontrole a pozitivní dechové zkoušce hrozí cyklistům až 10 000 pokuta. Takže nezapomeňte, za volant ani za řídítka jízdního kola alkohol nepatří. Velmi riskantním počinem je výjíždění cyklistů na hlavní silnici bez toho, aby se přesvědčili, zda z levé strany přijíždí vozidlo či nikoliv. Řidičům jedoucím po hlavní silnici tím nedají téměř žádnou šanci na reakci a k tragédii nemusí být daleko. Mnozí cyklisté si zkracují svou cestu jízdou jednosměrnou silnicí v protisměru. Dopravní značky pro ně znamenají pouze barevné a bezvýznamné cedulky. Jednosměrné silnice se budují zejména kvůli nedostatečné šířce pro dvě vozidla. Řidiči automobilu nepočítají s tím, že by se na ně někdo měl řídit v protisměru. O to větší je riziko případné srážky. Krizových situací ve městech může nastat nespočet, proto nezapomeňte. Maximální opatrnosti a hlavně předvídavosti není nikdy dost.